Vítejte u dalšího videa, dnes tady mám pro vás naši retailovou novinku a Deck Series 1, máme tady blasterbox a tady tu plechovku Tinku 2425, tedy série 1. Nejdřív jsou otevřeme Blaster Box a pak se můžeme tady tu plechovku Tinku, takže tu se tím můžeme dát stranou. Tak jako každý rok, tak vychází jak Series 1, tak nás bude čekat Series 2 a i pravděpodobně Extended Series tady rozšíření tady tohoto produktu o tady tyhle ty retail, takzvané produkty. A máme tady teda Blaster, kde nás bude čekat čtyři balíčky po 12 kartičkách, máme garantovanou jednu Young Guns, ale měla by být v průměru jedna na tři balíčky, takže je šance i na druhou a pak máme ještě tuhle tu Young Guns Renewed, které jsou teda velmi oblíbené, je i šance na Erika Karosna, kterého mě vytáhla Gabča, takže případně pokud by se povedl třeba Logan Kočur nebo Tyler Tofolik, který teď momentálně teda hraje v San Jose Sharks, tak ty by se mi docela líbily. Dále pak zde je speciálka Zelená Dazlerka, takže dázler Green, 1 ku čtyřem, takže měli bychom mít jednu. A jsou zde ještě Opíči Glossy, můžou být klasicky 1 ku třem, a Goldky ty jsou jedna ku osmi. Jinak tady tyhle ty retailové produkty jsou opravdu speciální v tom, že tady máme nejrůznější barvy Dázlerek, Já jsem si to zde napsal, že v Blasteru a v Starteru můžeme mít Green paralelku, takže ty jsou speciálky pouze pro Starter Pack, kde máte teda i Albíčko a další, a pak pro tady ty Blastery, takže tady můžete najít zelené paralky a pak případně v Think Můžete najít pouze oranžové, červené a černé paralelky. Případně máme zde ještě pink a modré. Modré jsou klasicky v hobbyboxech pouze a růžové jsou v průměru case it u hobbyboxu jednak 144 balíčkům, což jsou dost zácné kartičky. Myslím, že hromada lidí to ani neuvědomuje, že vytáhnou růžovou paralelku, že u těch Dazzlers, že to je fakt jako case it, hodně velká trefa. A bylo teda napsané, že může být i v blástrech, i hengrech, ale tady jsem si díval, že tady to přímo napsané není, ani se mě nepovedlo vytáhnout tady tu Pink, takže to bude možná super vzácné z těch blástrů. V nás bude pak čekat teda speciální ještě Dazlerský balíček a k tomu se hned takže můžeme se na to hnedka vrhnout, pojďme na to. Takže tady máme čtyři pěkně tlusté balíčky. Tak Blasterbox který můžeme dát na stranu a jdeme na to první balíček. Takže řadovky Drysdale, Keller, Lee, Barbašev, Brock Faber a tu máme nějakou tu Speckle a to je Gaming FOV a to je Quinn Hughes, takže máme Speckle paralelku. Co si dělám, že tady Speckle paralelky jsou 1 48, víceméně všechny, tady vidím jednu, druhou, takže docela pěkná trfa, 1 k 48 balíčkům, navíc skvělý hráč, vítěz noristrofy a pak tady máme Young Guns Renew, takže tady máme nazenkadry, Kadry. Takže Stronta, takže je původní Yangans pěkně předělaná, vidíme zadu ten list Toronto, je hodně dobře tady ty kartičky. Povedený design, líbí se mi prostě rozdělný oproti klasickým Yang, že se to nedá splést. Super, a pak tady máme první glosy, takže Mitch Marner z Toronto, taky dobrý start do sezony, hromadu bodů má. Dal pak Greg, Ovečkin, Chrysler Tank a Niklas Roy. Norris, Carlson, Nurse, Brennan Hagel a Breaking News a to je Mackenzie Vigar z Calgary. Taková hodně krystalová insertka. A pak máme Yangans, a to je Pierre Dubay. takže z Washingtonu. Washingtonka hraje výborně, hromada hráčů jsem teďka rozehrála k výborným výkonům, takže zde Nováček. A pak tady máme Gaming. PvP a to je Evgeni Malkin a Sean Couturier z Filky. Pak tady máme Checkpoint a ten Nick Cousins. tady máme řadovky, to je Černiak, Hergy, Dubois a Skinner. Nylander, Lundell, Colton, Helebak, šticle a žby vydal další Young Guns. a na ní je Akil Thomas. Takže další Young Guns. Máme druhý Young Guns, to je hodně dobrý. Takže Akil Thomas z LA. Dále pak metit kečak na Glossy. A Judy Portrec, Kirill Kaprizov, taky výborná sezona. Start sezony. Eichel, Kerfoot, Kučerov a Girard. Tak a finální balíček Blasterboxu. Tady bychom měli mít tu naši zónu dázlerku. Eden Hill, Schmaltz, Neighbors, Zach Benson. A tady máme zelená dázlerka a na ní je Matty Berniers. Takže Matty Berniers na zelené dázlerce ty hodně dobře. Jako hodně tmavě zóna. Povedený design i letos. Pak tady máme další gaming, tentokrát co-op, takže kooperace. Kyle Connor a Mark Scheffley a finální kartičku máme brankáře, ne, to je Aimbots, Kero Kaprizov, takže jak jde na brankáře St. Louis, asi Bningta, hádám, takže další kapr, pak ještě řadovky máme Camper, Svešnikov, McDonough, Kyle Connor a finální kartičku máme Chris Kreider. Takže to byl Blasterbox a jdeme na Tinku, tady máme teda 12 balíčků a v každém balíčku bude 9 kartiček. A budeme mít exkluzivní balíček, v kterém budou 3 dázlerky. Může tam být tedy oranžová, červená nebo černá. Ta černá by byla nejvíc vzácná, takže pojďme na to. Jak samozřejmě na obalu David, McDavid, těm těch plechovek už bude mít strašně moc, mě přijde. Mohli by to trošičku obměnit, přidat tam nějakého jiného hráče. Takže. Tady to máme plechovka, to jinak vypadá samozřejmě zase suprově, tady zrovna máme nějaký šance na nalezení, takže jdem dovnitř. Tak a tady máme teda speciální balíček s Colorem dárdem, takže zde budeme mít collect exclusive orange, red, black versions of all 50 players, takže 50 hráčů může být na Dazzlerkách, takže ten si necháme na konec a pak klasické balíčky. Tak, to už pak nic Takže tady máme plechovku, naše balíčky a na to. Yangans by měl být opět zhruba jedna ku třem balíčkům, takže měli bychom tady mít dvě, možná tři uvidíme. Takže Norris, Carlson, Nylander, Jan Krok, Pietrangelo a A-Lines. A tady máme New York Islanders, Nelson, Horvát a Barzal. Dále máme Glossy a na něj Kill McCarr. Pak tady máme City Satellites a to je Jake Hughes z New Jersey Devils a řadovky. Tady máme Hegel, Bros Colton, Evans a Forster. Tady máme Floridu, to je Lundell, Eden Hill, Hayes, Sanderson, Trouček, a pak máme Judy Canvas, Jake Attinger, který chytá letos zase výborně, Skelly Goldman, to je kanvaska. A pak tady máme Young Guns. A na ní je Brad Lambert, což je docela zajímavý nováček, určitě k těm zajímavějším. Takže Brad Lambert z Winnipegu. Dál pak máme Gaming PvP a to je Barzal a Letenk. Pak řadovky máme Helibak, Šticle, Clifton a Evander Kane. Tak, poručujeme dál. Schmolz, Velino, Attinger, Samoskevič a další Young Guns Retro a to je Mark Stone, takže na Renew. je Renew. Taky vypadá dobře, takže tím bude kanadský Renew, tady máme pěkný logo Otavy, takový ještě to starší 2Dčkové, teď už mají ty 3D. Pak máme Mitch Marner, na glosy, aimbots, Jason Robertson, takže jde na brankáře Bostonu, asi svůj možná Umark. Pak tady máme Neighbors, Benson, Kočinsky, Erson a finální kartička je Woman, ještě v Detroitu, teď už válí za Sharks. Hedem dál. Tady máme Kočetkov, teďka jsme nedávno vytáhli na podpisu. Jozy, Marino, Boone Jenner, a tady máme další kanvasku a na ní je Divon Levi, takže zatím Golemani na kanvaskách, to je super. A pak tady máme Yangans, a to je takže Joshua Rua z Montrealu. máme další Yangans, pak máme Gaming Coop a to je Jason Robertson a Rope Hintz z Dallasu. Pak máme ještě řadovky, Jacob Truba, Jimmy Ben, kapitáni, pak tady je Hartman, Palmiere, a Tomas Novak. McCabe, Cutter, Marshment, Mikiev a Gaming XP máme, Adam Fantilli. Takže jeho druhý rok v NHL. Pak máme další Young Guns a to je Cameron Crotty. Takže Young Guns Arizony, to už týká Utah. Je to tady napsaný Utah Hockey Club, takže Cameron Crotty z Utahu. Pak máme Gaming FOV, David Pastrňák, takže pasta na insertu, super. Pak tady máme Checklist a to je Kučerov a Nylander. GT Miller, Berensky, Protas a finální kartičku máme Vince Dunn ze Světlu. Quilly, Umark, ještě v Bostonu, Timo Mayer, Tristan Jerry a Viktor Hedman na Young Guns Renewed. Takže parádní obránce. Viktor Hedman, pak máme na Glossy Conora McDavida, taky pěkná trefa. A pak máme další Aimbots a to je tým Šticle. pak ještě řadovky. Lehkonen, McKen, Ingram, Kurašev a Sergačev. Tak, poslední dva balíčky a pak jdeme na ten dázarkový. Tady máme Mitch Marner, Lacomp, Grubauer, Šrangovič, Rossi. A tady máme další Breaking News a na ní je TJ Oshi z Washingtonu. Pak další Glossy z Otavy a to je Tim Šticle. A finální insert máme další nějaký Gaming, že by? Ne, je to Checkpoint a ty je Call Profety z Winnipegu. Pak tady máme ještě Johansson na řadovce, Evgeni Malkin, Čňakov a Manžepány. Tak, finální balíček. Pionk, Lugenko Čur, Luneu, Pavel Zacha. Ještě máme Velardy a... Judy Portret z Kaprizov a není to černý, není limitovaná. To je hodně zajímavá trefa, protože už jsme vytáhli jednoho kaprizová a tady tenhle vypadá teda nějaký tmavší. Ten limitovaný není a tenhle teda taky nevypadá, že je limitovaný. Ale pravděpodobně, že by nějaká black variantka, to se budu muset teda podívat, je teda o dost tmavší. Ale limit teda nevidím. Tak už to tady vidím, takže máme UD Portraits, regulár 1 k 5, Speckle 1 k 40 a pak máme Black 1 k 240, takže moc pěkná trefa. A ještě je teda docela dost že jsme vytáhli zrovna toho stejného hráče, že jsme vytáhli Kral Kaprizova klasice a pak teda ještě je na černé, takže jedna ku 240 veličkům, to je moc pěkná trefa. A pak ještě máme Gaming XP a to je Wyatt Johnston a klasický Judy Portrait, tentokrát Mark Stone. Pak tady ještě máme TJ Oshi na řadovce, Jesper Brat a Šimon Nemec na řadovce a Alex Debrinket. Takže to byly naše klasické balíčky a jdeme na ten, exkluzivní, moc pěkný balíček s dázlerkama, takže měli bychom mě mít tři. Tak a máme tady oranžovou Jeremy Swayman, který by se měl teda zlepšit, dostal dobrou smlouvu, ale nepodává úplně výkony. Takže máme opět oranžovou a na ní je Šimon Nemec, tak to je docela pěkná trefa, takže slovenský obránce a finálně máme opět oranžovou a na ní je Nathan McKinnon, skvělý hráč, s Martinem nečasem teďka nějak válčil v budování, takže jako každoročně Nathan McKinnon skvělý hráč, tož dázlerky. A i Isisru si měl být ten efekt jako jak výbuch nějaký, takže super, myslím, že je paráda. Skvělá hvězda, brankář a slovenský nadějný obránce, super, a tady to máte, tohle byl Blasterbox a pak ještě plechovka, Tinka a Predix Series 1, ročník 24-25. Měli jsme zde pěknou hromádku řadových kartiček a pak nějaké insertky. Byl tam třeba David Pastrák na insertu, dva Gulmani na kanvaskách a tak dále. Nebudu tu procházet úplně všechno a nějaké naše hity, takže měli jsme tady té klasické dázlerce Nathan McKinnon, Jeremy Swayman a Šimon Nemec, takže to jsou ty oranžové. Pak jsme měli ještě jednu zelenou a to je Berniers, takže čtyři naše dázarky, které jsou exkluzivní pro tady tyhle ty produkty, což je určitě super. Každoročně snažím poskádat nějakou duhu, s 23, 24 mám poskádanou kompleť Erika, myslím, že jsem tam neměl pouze black, každopádně mám růžovou, modrou, oranžovou, zelenou, zkrátka všechny červenou a tak dále. Pak jsme tady měli tady Young Guns Renewed, v Blastu byla jedna, v Tinkách byly dvě, takže tady byl Mark Stone, Nazem Kadri a Victor Hedman, superovej design, tady ty kartičky se mi strašně líbí, mám Erika ve sbírce. Pak Young Guns, v Blastu jsme měli dvě a v Tince jsme měli tři a to je Dubé, Thomas, Roa, Crouty, už Utah a Lambert. No a pak náš největší hit byl pravděpodobně z UD Portraits. Kerelka Kaprizov na trité černé, black variance, 1 k 240 balíčku, moc pěkná trva. A to bylo pro mě vše. Za mě super produkty. Pokud nehledáte vyloženě podpisovky nebo jersey karty, tak před těma produktama určitě uděláte děláte chybu. máte tady pokaždé garantovaný Yangan, jsou tady super dázarky, šance na různé paralelky a je limitované kartičky, co teda především v hobbyboxech, ale pokud hledáte nějakou levnější variantku, nějakou rozbalovačku, kde máte hodně kartiček, můžou tady být fakt jako pěkný insertky a tak dále, super fotografie a i na řadovkách, případně chcete třeba skládat i set, tak Series můžu doporučit pokaždé, přece jenom to jejich takový flagship, vlajková loď, tomu říkají zkrátka. Takže já jsem startu, tu rozbalovačku užil, doufám, že se vám tady video taky líbilo a uvidíme se Cześć, ciao.